Hezký den, pokračujeme v našem fotbalovém vysílání. Budeme znovu vysílat zápas, ve kterém bude figurovat Sparta, konkrétně Sparta Praha B, která ztestovala do Brna zápasu 6. kola šance na ty. Ti postavili tuto základní jedenáctku. V brance je Jakub Surovčík, tříčlenná obrana, jak je zvykem, Hříha, který nahrazuje Kukučku, a dále Uhrinčan a Večerka, kapitán týmu, Hodouš, Tošnar, Okeke a Penksa v záloze a vepředu Hranoš, Schiller a Rus. Víš. Dvě změny v sestavě. Místo obvyklého golmana Sváčka naskakuje Filip Mucha. Dominik Sváček je zraněný, stejně jako Ghanian Giamfi. Místo něj na pozici levého holbeka hraje Kubr. Dále nový Štěpánek a Hamza v obraně. Granečný bude hrát přes nohu pravého holbeka. Uprostřed zálohy Janecký, Jambor a Texl. A vepředu Potočný a je Hranoš z těch lepších kanonýrů Bčka Sparty. No a teď první střela Spartanů. Byl to Daniel Rus, který stejně jako Hranoš dal 3 góly. Takže to je ta dvojice, která letos nejvíce hrozí, nejvíce skóruje. Podíváme se na to ještě jednou. Jak jsem chválil roh Brna, tak tentokrát to dobře sehráli mladí Spartané. Dostane teď na dostřel, je to kapitán David Jambor, který už může napřáhnout. Jambor! To byla parádní střela Jambora a neméně skvělý zákrok Jakuba Surovčíka. Vytáhnul z nějakých 23, 25 metrů napřáhnul. Byla to vůbec špatná střela. Okamžik na trávníku. Okeke. Hezká soura, offside to není a skvělý zákrok Muchy proti Schillerovi. No a tady máme kameru tak akorát, aby rozsoudila, zda Radek Schiller byl v pohodě. V pohodě Martinový byl nějaký metr a půl, dva blíže k brance. Schiller se rozhodl střílet okamžitě z nějakých 15 metrů. Zakročoval pouze jeden zásah, no ale teď hlavička, po které Surovčí vytáhl skvělý zákrok. Sice to bylo nakonec zbytečné, protože offside, ale musím říct si, že pro zákroky Jakuba Surovčíka mám jenom slova chvály. Tohleto hezká průniková přihrávka mezi řady, už je to rozhodně na ránu, ještě do lepší pozice si ten míč chystal Hinek Hruška a pak přes teč trefil břevno. Tak se na to podíval ještě jednou. Tady dobře naznačil tělem nejdříve Štěpánkovi, potom Hamzovi. A brankář Mucha měl velké štěstí, že tu střelu, kterou právě Hamza tečoval, a zastavilo. Zajímavé štrekování. No a podívejme se na to, Michl může rozhodnout a trefuje tyč. Zbirovka i Bčko Sparty si tedy připisuje do tabulky šance Národní ligy.